V pravidelném čase vám přináším kulturní týdeník. Jsem ráda, že se díváte. Tentokrát začínáme pozvánkou na sportovní akci. Fanoušky hokeje čeká v úterý západočeské derby. HC Škoda Plzeň nastoupí na domácím ledě proti Karlovarské Energii. Zápas začne 11. února v 17:30 odpoledne. Do 19. dubna si můžete v galerii Kunstrojme v Bavorské Rudě prohlédnout výstavu Umění z Čech. Svá díla představuje hned 14 umělců najednou a tak je výstava velmi různorodá. K vidění je kromě zmíněné expozice také přehlídka současného umění z Bavorska. Galerie je otevřená vždy od středy do neděle. 50 let od Apolla, člověk na měsíci, tak se jmenuje výstava, kterou do 23. února nabízí Zbirošské muzeum. Dozvíte se tam, co všechno předcházelo legendární větě, je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo, a nebo to, jak se lidé vlastně na měsíc dostali. Pro tentokrát je to všechno, bavte se a za týden na viděnou.